Jižní Blocko končí. Ano, je to bohužel tak, letošní repová tour po republice dosáhla svých limitů a nemůže dál pokračovat zklamaný obličej. Je nám to moc líto, omlouváme se všem interpretům a hlavně vám, co jste se chystali dorazit na jednu z dalších zastávek festivalu. Na mnoha frontách jsme velmi podcenili situaci, což vedlo k tomu, že nás zastihly velké finanční problémy, které nám bohužel nedovolují nadále s tímto konceptem pokračovat. Máme rádi velké akce, stejně tak jako vy všichni máte rádi pořádné show. Avšak kvůli těmto našim chybám vám nemůžeme zajistit plnohodnotný zážitek z akce a proto jsme nuceni ukončit tour. Ukousli jsme si velké sousto. Dělat tour po republice není to samé jako v našich domovských Budějovicích, to nám ale bohužel došlo až moc pozdě. Veškerá odpovědnost jde za námi a znovu se chceme omluvit plačící obličej. Zároveň chceme tímto poděkovat všem interpretům, zvukařům, vednákům, barmanům, sekuriťákům, kamarádům, rodině a hlavně vám všem, co jste dorazili a podporujete českou kulturu. Jenom díky vám mohly vzniknout akce jako byla tahle modifikátor emoji pro světlou barvu pleti, modifikátor emoji pro středně světlou barvu pleti. Zakoupené vstupné v předprodeji vám bude vrácené v plném rozsahu na bankovní účet. Pro zjednodušení procesu vrácení vstupenek prosím kontaktujte přímo info@goat.cz ruka se světlou barvou pleti ukazující doleva. Snad se společně potkáme v lepších časech. Váš tým Jižní Blocko ruka se světlou barvou pleti s gestem vítězství nebo míru. Na následujících storkách se vyjádřím k tour Jižní Blok, která byla ze strany organizátorů bohužel ukončená z finančních důvodů. Co k tomu říct, prostě i takové věci se dějou. Nejdu nikoho obhajovat ani nikomu mít prdel. Takové věci se bohužel dějou, já jsem extrémně nasraný za sebe, i za vás, za fanoušky a za celý můj tým. My jsme se na to vyhradili celý léto, v létě obvykle moc nehraju, těšil jsem se na to. První dvě shows byly super, ale tohle je trošku čára přes rozpočet. Dozvěděl jsem se to v úterý, dva dny to trvalo jim se psat, vykomunikovat. I tak je to pozdě. Sere mě to za nás všechny umělce, kterých úkol byl tam přijet, zajebat show, vzít si prachy, pobavit se s váma a tak dále. Ale to je realita, i to se bohužel děje. A tak ještě přidám pár dva tady těch storek. Pro mě to není vůbec, já nejsem nasranej kvůli nějakým prachům a tak, prachy vydělám jinde. To zase takový problém není, já jsem se prostě těšil na léto v Česku, na koncerty, na fanoušky, na píčoviny, na afterky a tak, ale bohužel já nejsem organizátor ani účetní, já jsem prostě interpret, který měl za úkol přijet, zajebat show a tak dále. To si myslím, že docela umím, ale bohužel pokud někomu budou prachy, tak se nedá svítit. Mrzí mě to za všechny umělce, byl tam skvělý line-up lidí, který mám rád. Řeší podobný problém, já jsem odmít hodně bookingů, když tohle už bylo zamluvený, ty prachy mi nikdo nevrátí. Ale já na to mrdám prostě. Mám nějaký plán na podzim, pokud nepřijde covid, budou klubové akce a těším se, až vás uvidím. A zbytek se obraťte na organizátory. Byl by naplánovaný. What's up, mám špatnou zprávu. Byli jsme nabukovaný tohle léto na Jižní Blok Tour, která se nakonec zrušila. Nechte si vrátit vstupný, to je samozřejmě možný. Pořadatel nám řekl, že nemá peníze. Bylo to blbě naplánovaný, já jsem nic neukradl. A mrzí mě to hlavně z toho důvodu, že já a bratři jsme měli formu. Poslední show v Hradci byla lit as fuck. Byla zábava, byl bordel. Ale neuděláš nic, život není krásný, biznis není krásný. Já pojedu nějakou vlastní tour asi na podzim. Takže zůstaň nadržený na nemocnou show a já ti to splatím tím nejlepším výkonem. Was handin'.
hlavou. Speak up, mole. Jo, ještě mě mrzí, že skončil jižní blok. Asi jste byli na piču a nekupovali jste lístky tam, kam jste měli, protože kluci to dělali správně. Ale co máš dělat, bro? Do Brna, do Ostravy a do všech dalších měst přijdu. Už se řeší další shows. Takže sleduj tady ten Instagram, brácho, a vidíme se tam. Nový skladby brzo venku, vím, že si na to dávám čas, ale nechci vydávat žádný píčoviny, víš co. Chci vydat pravý skladby z mýho života, jak to cítím já. A to trvá nějakou dobu, jak jste si mohli u mě všimnout. Takže ještě jednou díky všem chábrům, co podporují moji hudbu, co kupují merch a co to pouštějí po ulicích a v klubech. Vidíme se na show, bro, s Míchou Mou.